Kuba. V období druhé světové války měl kontrolu nad Kubou seržant Fulgencio Batista a společně s ním Kuba vyhlásila válku Japonsku, Itálii a Německu. Ale válečných operací jako takových se neúčastnila. V roce 1943 se uskutečnily svobodné volby, které vyhrál Ramón Grau. Dalších 8 let žil Batista v Americe. Nicméně domácí politiky se stále aktivně účastnil. Po návratu na Kubu v roce 1952 se účastnil prezidentských voleb. Nevyhrál a skončil až na třetím místě. Proto se rozhodl pro vojenský puč. Vlády se mu podařilo zmocnit, ale od té doby to šlo s Kubou z kopce. Začala se projevovat korupce a policejní brutalita. Hlavní město Kuby Havana se stala centrem prostituce, gamblerů a americké mafie. Z tohoto důvodu vzniklo spousty hnutí, které měly vést ke svržení režimu. Jednoho tohoto ortodoxního hnutí byl členem i Fidel Castro. Fidel Castro se narodil v roce 1926 na statku v Biránu. Narodil se do rodiny úspěšného podnikatele s cukrovou třtinou a domácí služky. Bohužel v té době byl ještě nemanželským dítětem a tak ve škole čelil posměchu. Nicméně, brzy na to se jeho matka s jeho otcem vzali, tak ještě před nástupem na univerzitu se stal dítětem manželským. Měl dva nevlastní sourozence a pět vlastních. Jeden z těch vlastních byl i Raúl Castro, který se brzy stal jeho pomocníkem. Od roku 1945 do roku 1950 Castro studoval práva na Havanské univerzitě. Jeho politické názory ovlivnily americké vojenské intervence a okupace v několika státech Karibiku a Střední Ameriky z první třetiny 20. století. Byly to takzvané banánové války. Na protiamerické postoje Fidela Castra měla vliv také americká podpora Batistova režimu. Po jistém incidentu v roce 1953 byl Fidel, jeho bratr a ostatní členové zavřeni na ostrově Borovic. Castro tím byl značně zmedializován. V roce 1956 přišla pro něho a jeho bratra amnestie. Castro ze strachu o svůj vlastní život se rozhodnul prchnout do Mexika. Zde vycvičil elitní jednotku, která mu měla pomoct převzít moc nad Kubou. 2. prosince roku 1956 přijíždí na Kubu na jachtě Granma s cílem vyvolat revoluci. V roce 1959 už slaví vítězství společně s ostatními revolucionáři. V čele těchto revolucionářů stáli tzv. Vousáči. Vousáči, protože slíbili, že se neoholí až do vítězství v revoluci. Všichni tito vousáči, až na bratry Castrovi, dopadli tragicky. Povětšinou byli zabiti či uvězněni. A tak veškerá moc postupně končila v rukou bratrů Castrových. Castro s nově nabitou mocí měl dostatečnou sílu na to, aby mohl zakázat všechny ostatní strany až na jeho komunistickou. Poté, co byla svržena Batistova diktatura, která byla mimo jiné podporována Spojenými státy americkými, vznikl komunistický prosovětský režim. Kvůli tomuto režimu uteklo mnoho lidí do Ameriky. Tento režim měl i vliv na ekonomiku. Probíhala hromadná znárodňování amerických podniků, a to většinou cukrovarů a těžebních společenství. Spojeným státům americkým se to však nelíbilo, a tak přerušili veškeré diplomatické styky a začali s blokádou Kuby. Dne 17. dubna roku 1961 proběhlo vylodění v Playa Iron, neboli zátoce sviní. Vylodili se zde kubánští exulanti, kteří byli podporováni CIA za účelem svrhnout vládu Castra. Z důvodu špatných příprav byl tento pokus naprosto rozdrcen. Přes 1000 lidí bylo zatčeno kubánskou armádou, která byla podporována východním blokem. V Sovětském svazu mezitím vznikala operace Anadyr, ve které šlo o přesunutí vojáků a jaderných raket na Kubu a následné vybudování základen.
Bylo to odpovědí na americké rakety, které Amerika umístila do Itálie a do Turecka. Spojené státy americké okamžitě reagovaly námořní blokádou Kuby. V ten moment se začaly mobilizovat veškeré země Varšavské smlouvy. V Americe začaly probíhat nákupní horečky a vojenská cvičení. Celý svět se připravoval na válku. 26. a 27. října Chruščov uznal přítomnost raket na Kubě. Navrhl kompromis. Stažení raket pod podmínkou, že USA stáhne rakety z Turecka a Itálie. 27. října byl sestřelen americký průzkumný letoun a jeho pilot zemřel. Kennedy byl rozhořčen a dal Chruščovovi ultimátum, ať odstraní do 48 hodin rakety, jinak zaútočí. Když rakety odstraní, přestane Kennedy s blokádou Kuby a bude garantovat její bezpečnost. Chruščov odpověděl hned další den, že stáhne rakety, ale zde si vymínil, že USA odstraní rakety z Turecka a Itálie. Kennedy vyšel vstříc a souhlasil. Castro se cítil podveden, neboť všechny dohody se udály bez něj a hlasu Kuby. Sovětský velvyslanec se ho snažil uklidnit. Konec blokace Kuby byl oficiálně potvrzen 20. listopadu roku 1962 po splnění Kennedyho požadavků. Kuba se v dalších letech pokoušela vyvolat či podpořit revoluce v rozvojových zemích, například v Kongu, Bolívii či Somálsku. V důsledku krize na konci 70. let žádalo spousty Kubánců o azyl na peruánském velvyslanectví v Havaně. V moment, kdy toto číslo dosáhlo 10 000, byl nucen Castro dovolit všem, kteří chtějí odejít, aby odešli. Lidé tak učinili přes přístav Mariel. Odešlo tak přes 125 000 Kubánců. Na konci 90. let, po rozpadu Sovětského svazu, upadla Kuba do krize. Byla proto navrhnuta mnohá hospodářská omezení. V roce 2004 se Castro ocitl ve vážném zdravotním stavu. V tak vážném, že k němu museli přijet zdravotníci až ze Španělska. V roce 2006 Fidel Castro abdikoval na funkci prezidenta. Stále mu zůstal titul tajemníka. V roce 2010 byly navrhnuty velké ekonomické úpravy, které obsahují až 100 000 propouštění zaměstnanců. V roce 2011 se Fidel Castro vzdal všech funkcí ve prospěch strany. 25. listopadu 2016 v Havaně Fidel Castro umírá.